Naším dalším hostem je člověk, kterého já jsem zaregistroval přes sociální sítě někdy zhruba před 12 lety. On sdílel seznam knih, které ovlivnily jeho život. A to byl takový poměrně dlouhý seznam knih a já musím říct, že mě to tak zaujalo, že jsem většinu těch knih si koupil, většinu těch knih jsem přečetl a ovlivnili i výrazně život můj. Člověk, který za chvíli přijde, se snažil do 30 let to dotáhnout daleko v korporátním světě. Fungoval jako manažer v několika firmách, ve Vitaně, v Dow Egberts, v GE, kde jsme se jenom krátce minuli. A pak jednoho dne místo do práce, sám na svých stránkách říká, že místo do práce šel k lékaři. Měl syndrom vyhoření a od roku 2001 funguje na volné noze. Zabývá se tím, jak dobře fungovat ve firmách, zabývá se projekty, jako je manifest slušné firmy nebo slušná firma, svoboda v práci a tak dále. A o svých zkušenostech a o tom, co zažil nedávno, v poslední době, kdy byl v jednom zajímavém místě, vám přijde v tuhle chvíli popovídat Tomáš Heisler. Tomáši. Ahoj, děkuji, že jsi se k nám přidal. A děkuji, nebudu potřebovat asi jenom vodu. Já naladím hlas zatím, slyšíte ho? Přijde mi to teda, jako na mě je to tempo zběsilý, tak snad to zvládáte. Já vám chci, přijde mi to takový, uvidíme, jak to pak zapadne do toho celého dne, ale takový jako trošku divnej ten příspěvek mám, tak já vás na to chci upozornit. Podpořil jsem to i tím, že jsem si se oblík trošku jinak. Každopádně vám chci vyprávět o jednom takovým pro mě fascinujícím místě ze západního Slovenska, kde se několik stovek lidí, už 11. rok, snaží, a teď už důležitý lidí ze dna společnosti, snaží už 11. rok budovat soběstačný podnik. Já jsem tam byl z kraje ledna na zhruba týden a ten hlavní dojem nebo pocit, který jsem si z toho místa odvez, bylo to, že jsem byl v jakýsi laboratoři, kde máte pocit, že máte jakoby na talíři nebo pod mikroskopem všechno, co je s naší společností blbě, že to tam prostě vidíte. A vedle toho máte pocit, že pozorujete svět, který staví na úplně jiných principech, než na který jsme v naší většinové společnosti zvyklí. Svět, který je daleko zdravější, šťastnější a udržitelnější. Proč vám o tom chci říct nebo vyprávět, proč jsem vybral zrovna tohle, Peťa mi to teda schválil, tak jsem si zvolil tohle, tak je to proto, že já mám pocit, že my tady v tom našem blahobytným městském životě, já jsem se právě tady, jak jsme měli ty debaty, jak jsem se ptal, kdo je tady zvenková, zvedněte ruku, kdo je zvenková. Tak to je hodně lidí. Tak já mám pocit, ale každopádně většina z vás, předpokládám, si tady koupila vstupenku za 2000 korun, tak já mám pocit, my, co si můžeme dovolit koupit vstupenku za 2000 korun a máme to štěstí, že žijeme tenhle ten blahobytný život, tak moje zkušenost je taková, že většina z nás nemá vlastní zkušenost se dnem, s chudobou, že tady narážíme samozřejmě na projevy chudoby ve městě, ale většina z nás tu zkušenost nemá. A já mám pocit, že bez, ač to možná bude znít absurdně někomu, že bez porozumění dnu, se nemůžeme posunout dál a jestli něco naše společnost potřebuje, mám dojem, tak je to především porozumění. A já bych si přál, kdybych tím povídáním tady aspoň pár lidí v sále, aspoň trošku natchnul nebo naprt třeba, nebo jinak podnítil k tomu, abyste chtěli do nějakého takového místa, kde se žije u dna nebo na dně, vyrazit, protože je to život měnící. Kdo jste něco takového zažili, tak možná potvrdíte. Tak, na úvod fakta, ten podnik, o kterým vám chci vyprávět, se jmenuje Dobrý pastěr. Je tady někdo, kdo tam byl? Kdo o nich ví? Dvě ruce, jedna ruka. Kdo znáte Jana Koštury, jaká našeho společního kamaráda, tak to je takový člověk ze Slovenska, který pastěra dost propaguje, dost jim pomáhá.
Takže Dobrý pastěr, já budu mluvit o podniku, za chvilku vysvětlím, přestože to je neziskovka, najdete to v Kláštore pod Zněvom, to je takový 2000 městečko na západním Slovensku, kousek od Martina. Když jsem tam byl v lednu, tak tam fungovalo zhruba 450 lidí a těch 450 lidí spolu řídilo 8 podniků dohromady. Útulek pro muže, útulek pro ženy, 3x opatrovatelská služba a 3 farmy. Většina lidí tam je z ulice, mnozí po několika letech z ulice. Jsou tam lidi po výkonu trestu, jsou tam děcka, kteří tam přicházejí z dětských domovů a v zásadě se dá říct, že tam jsou lidi, kteří už nemají nikoho a nic. Vlastně se dostali až na to úplný dno. Tak jak si ho dovedu představit. Věkově tam máte lidi od 18 až po 80. Mluvím záměrně o podniku, protože když se kouknete dovnitř, tak je tam hromada podnikatelské činnosti. Chovají krávy, ovce, kozy, prasata, vyrábějí sýry, další mléčné výrobky, tkají koberce, provozují pekárnu, organizují semináře pro podnikatele a pro pečovatelskou službu, mají kamenictví, parta chlapů jezdí po Slovensku, opravuje hrady, recyklují odpad a když jsem tam byl v lednu, tak zakládali sad a rozjížděli nemocnici třeba. Finančně to vypadá tak, že dostávají od státu dotace na dobytek ve stejné míře, v které dostávají dotace na dobytek i jiní sedláci, to znamená nic extra. Jsou tam nějaké dotace na mzdy několika zaměstnanců a zhruba 60% toho, co jí, tak přichází z Potravinové banky Slovenska, což kdo nevíte, tak je taková organizace, která distribuuje prošlé jídlo ze supermarketů. Na všechno ostatní, co potřebují, si vydělají, anebo si udělají sami. V tom mně to přijde fenomenální, že to jsou lidi opravdu ze dna a oni dokážou fungovat v tom rozsahu těch 500 lidí naprosto soběstačně. Já jsem si připravil 10 postřehů a protože, já tomu říkám, já mám takový řecký pojetí času, já nejsem schopný, jsem tady obdivoval Světlanu, jak tady vykládala o těch hodinkách a ty čísla, já když mluvím, nejsem schopný sledovat čas vůbec. Takže jsem si to připravil tak, abych, až mě zastavějí, tak aby vy jste měli pocit, že to má hlavu a patu, nebo se minimálně o to budu snažit. Tak, postřeh číslo 1, který je zároveň kontextem toho, do čeho já jsem tam přijel, pro mě to celé začalo v pondělí 8.1. večer v Bratislavě, kdy já jsem byl v jedné televizní show, která se natáčela ve Slovenském národním divadle a vypadalo to dost podobně. Takhle kamery, pudr, drinky, krásní, hezcí, navonění lidé na parkovišti, SUVčka, prostě všechno nádherný, jídlo výborný. Střih, v úterý, 24 hodin potom, 9.1. večer, já sedím ve víceméně podobné místnosti, akorát už tam nejsou kamery, už tam není pudr, už tam nejsou žádný, tam nejsou ani auta, tam ne, že SUVčka. Sedím v místnosti s nějakýma 200 chlapů, jsem byl v tom mužském útulku, v tom klášteře, který vlastně, když se, já na to ani nemám slova, ale když se na ně podíváte, tak cítíte ty šílený osudy, čím si ty chlapy museli projít. To neštěstí a i ta možná slovo zuboženost je správný slovo. A vlastně je to jeden z takových těch momentů, nebo pro mě to byl jeden z těch momentů, kdy vám dojde, že tady jsou ty dva světy, o kterých my mluvíme, o kterých často slyšíme a tím říkáme třeba Pražská kavárna versus venkov tady při té poslední debatě. A že vám dojde, že to je fakt jako jeden z velkých problémů naší společnosti, že se nám ty světy vzdalujou, že jsme v těch sociálních bublinkách, kde se vlastně utvrzujeme v těch svých názorech a že moc netušíme o těch jiných světech a že jestli bychom něco měli udělat, tak je to ty světy propojovat. A to je proto, co jsem říkal na úvod, že bych rád, kdyby jedním z důsledků bylo, že někdo budete mít chuť do nějakého takového světa zajet. Že jo, protože čím větší rozdíl tady v tomto případě mezi chudejma a bohatejma, tím horší kvalita života ve všech základních parametrech. Takže tohle mně přijde jako pro veliký problém a je zajímavý si na něj šáhnout, nejenom o tom slyšet. Postřeh číslo 2 se týče práce. Vlado Maslák, který tu organizaci založil a vlastně stojí za tím úspěchem a svým způsobem by se dalo mluvit jenom o něm, tak do toho společenství on přijme vlastně kohokoliv. S tím, že se nikoho neptá na minulost, a že tam ty osudy jsou fakt jako různý. Na co se ale ptá, je, co kdo umí a co koho baví, co by chtěl dělat, protože základním pravidlem v tom společenství je, že kdo může, tak se musí zapojit do práce.
je fascinující vidět, že tam ta práce, oni, pro ně práce je základní formou terapie. A oni říkají, že ta práce je terapeutická, ne výkonová. To znamená, že tam nejsou takové ty věci, co známe z korporací, žádný KPIčka, management a různý pohovory, nic takového tam není. A přitom ty lidi mají výsledky. Zároveň mají obrovskou autonomii. Oni si můžou spolu rozhodovat, pokud to umějí, pokud na to mají ty kompetence, o tom, co budou dělat, kdy, jak a s kým. A co mě nadchlo úplně nejvíc, je, když vidíte ty šílený osudy při práci, tak vidíte úsměv, vidíte fóry, vidíte lidi. A vlastně vám dojde, že práce může znovu být zdrojem náplně a užitku pro druhý. Nejenom takovým tím dneska většina z nás tou tupou formou vydělávání na život. Že jo? Jakoby v obrovském kontrastu s realitou dnešních zaměstnanců, kdy studie za studií, vidíte, 13 až 15% zaměstnanců celosvětově říká, že jejich práce těší. Jenom 13 až 15%. A tím, jak v tom jedeme všichni, tak vlastně mysl to vyhodnotí jako normální, tím pádem neviditelný. Takže je hezký přijet do něčeho takovýhleho, kdy ta práce je zase užitečná znovu a naplňující. Třetí postřeh je starý benediktínský princip ora et labora, který dělí čas na čas věnovaný práci a čas věnovaný rozjímání. A zase je fascinující vidět, jak těmhletěm ztraceným existencím, dalo by se říct, ta pevná struktura dne, týdne, měsíce a roku dává vlastně formu, jakoby oporu, že oni se mají o co opřít. Oni vědějí, v kolik se stává, v kolik je růženec, v kolik je snídaně, v kolik je práce, kdy je ten volný čas. A přijde mi, že je to taky jedna z věcí, kterou bychom se mohli v té naší workoholické na výkon zaměřené společnosti od nich učit, od těch benediktínů a vůbec společností, který umějí to dělání vystřídat neděláním. Všimli jste si, že u nás už nedržíme neděli, že se jede 24/7. V obchody jsou otevřený, všechno prostě funguje. A že to je vlastně obyčejná biologie, že po nádechu přichází výdech. A my jsme společnost, která je neustále v nádechu. Tak je hezký být někde, kde se i vydechuje. Je to místo, kde se bortějí, myslím, mnohý mýty. Pro mě čtyři vlastně hlavní jsem si tady napsal. Mýtus, který dělí lidi na takový ty úspěšný, takový ty šikuly, co se snažili, ty, co měli štěstí, a pak takový ty lůzry, ty, co neměli štěstí, nebo líní, co se moc nesnažili. Tak tady třeba pro mě velký aha bylo, když tam sedíte s těma chlapama. Já jsem měl ještě to štígro, že mě tam Vlado nepředstavil, já jsem tam byl inkognito a byl jsem tak jako oblečený, že jsem byl jeden tam s chalanou a chodil jsem s něma na růženec a na jídlo a tak si vlastně jako zabřednete do těch hovorů a vlastně zjistíte, že sedíte u stolu se soudcem, s veterinářema, s doktorem, se sportovcema, s umělcema, s farářem. A že to jsou vlastně takový ty v tom našem náhledu úspěšní lidé. A teď si říkáte, doptle, jak je možný, že se dostali až na to dno, co se to jako stalo. A začnete to trošku zkoumat a zjistíte, že to není úplně takový to, jak my věříme, že se jako nesnažil a neobjevil ty svý silné stránky a nerozvíjel svůj potenciál. Že to nebude úplně to individuální selhání, že to bude spíš systémový problém. Když se podíváte na statistiky, nebo vůbec na parametry chudoby a statistiky bezdomovectví, tak vidíte od 90. let relativně strmej nástup a nemůžete si to dát do souvislosti s nástupem neoliberalismu, což je naše současná ideologie, která mimo jiné staví individuální soutěž nad kolektivní spolupráci nebo soukromé vlastnictví nad veřejné a tak dále. Mýtus o, další hezká věc, mýtus o tom, že jsme my normální a pak jsou ty vyvrhelové vrazy a lůza. Jo. Že tady sedíte u stolu s lidma, kteří zabili druhý lidi. Lidi po výkonu trestu. Že tam jsou fakt jako speciální týpci taky. Přesto pak nevěříte svým uším, když slyšíte, že za 11 let existence dobrýho pastěra tam ani jednou nebyla policie vyšetřovat žádný konflikt a že většina dveří se tam nezamyká. To je sranda, ne? A taky si říkáte, do pytle, čím to je? Jak je to možný? Jak to teda je s těma vyvrhelama a s těma zabijákama? A, že jo? Jedno velký aha, taková jako jenom zajímavá věc, na ulici údajně, jestli jste někdo někdy žil na ulici, předpokládám, že tady ne, že tady nikdo nebude, tak údajně nepřežijete na ulici bez dvou věcí. Bez chlastu a bez trestní činnosti.
Bez chlastu proto, že je to tak těžký, to opovržení, klimatické podmínky, že prostě chlast je relativně levná a tolerovatelná, sehnatelná berlička, jak to prostě pořešíte. A trestná činnost, logicky, nemáte co jíst, jdete si něco šlohnout. A takhle to začne. Takže taky že to pomáhá pochopení toho, co se to tam děje. Mýtus o závislostech. Taky. Věříme v to, že jsme my normální, my v pohodě, a pak jsou takový ty slaboši, narkomani, alkoholici, gambleři a takový ty jako chudáci, který by se měli léčit, kterých nám je vlastně jako líto. Jenomže, když se podíváte na definici závislosti, tak zjistíte, že to je vlastně cokoliv, co vás krátkodobě nakopne, ale dlouhodobě vám nějak ublíží, ať už vašemu zdraví, vašim vztahům nebo okolí. A dojde vám, že úplně stejně, jako můžete viset na chlastu, na heroinu, na hracích automatech, tak úplně stejně můžete viset na Facebooku, na mobilu, na nakupování, na sexu, na penězích, na kumulování moci, těch věcí je. Ta psychologie je naprosto stejná, když se tam podíváte za to. Rozdíl je v tom, že určitý typ závislostí je společensky víc tolerovatelný a některé závislosti jsou méně tolerovatelné. Každopádně, když si uděláte pořádnou rešerši, tak zjistíte, že v tom jedeme všichni, víceméně. Že jsme společností závisláků a že podívat se do nějakého takového pastěra může být zajímavá exkurze, když si člověk může zjistit, kam až může spadnout, když to přežene s tím Facebookem, mobilem a tak. Ale já vůbec nevím, ježiš, nula, tak já už... Tomáši, ta nula je tam pořád. Tak to je dobrý. Tak jo, tak další, tak já teda jedu. Sedmý z deseti, jenom abyste měli představu, že už se to chýlí k závěru. Mýtus o finanční negramotnosti, to mě taky zaujalo. 450 lidí, jsem vám říkal, že tam bylo, rovná se 450 exekucí. Ve většině případů několikanásobných. Teď už jsem říkal, v našem klasickém pojetí žádný blbci, spousta vysokoškoláků, lidi, kteří museli projít nějakou matematikou, kteří si to musí umět nějak spočítat přesto. Tak zase si uděláte trošku rešerši, začnete koukat a zjistíte, že v 5milionovém Slovensku máte 3 miliony exekucí, v 10milionovém Česku máte 5 milionů exekucí, že v Česku máte 1600 exekucí denně. A říkáte si, to přeci není možný, že bychom všichni jako tupci, že bychom si to neuměli spočítat. A zjistíte, že většina lidí, která do toho spadla nebo padá, tak to jsou lidi starší, kteří vyrostli za sociku, kde neexistovaly dvě věci. Aspoň můj závěr, zkuste si udělat svoji rešerši a dojděte ke svým závěrům. Tak neexistovaly dvě věci za sociku, kdo si to pamatujete. Za prvý nebyla manipulativní reklama, která by nám neustále sugerovávala, že potřebujeme XYZ, aby jsme byli někdo. A za druhý neexistovaly smlouvy psané malým písmem se spoustama chytáků, který vlastně nedočtete, protože důvěřujete. A to je to, co já u těchto lidí pozoruju, s čím se setkávám, a to je to, že to přeci by nemohl nikdo dovolit. Takový šmečko, to přeci musí někdo hlídat, ne? Je takový to přesvědčení. No, to nikdo nehlídá. Takže mýtus o finanční negramotnosti, zase si nemyslím, že by to bylo individuální selhání nějakých prostě tupců, spíše to systémový problém, kde myslím si, že většina z nás nechápe příčiny a souvislosti. Bod 8. Snad krátce, komunita, sounáležitost, společenství, tam je něco, co tam prostě cítíte, když tam přijdete, se silným proč, silnýma hodnotama a sdílenýma rituálama, který v jejich případě znamenají pravidelné modlitby, oni mají furt, že Vlado Maslák je kněz, je to vlastně celý, je to církevní záležitost, jezdí často, když jsem tam byl, tak jezdí na výlety. Když jsem tam byl, tak jeli zrovna nějaký koncert do Bratislavy a vzpomínali, že byli v Římě u papeže. Dostali tam nějaký batůžek od papeže a byli prostě jako životní zážitek. Pořádají furt nějaký slavnosti a oslavujou, ať už církevní nebo prostě pro vesnici. Upekli tam nejdelší štrůdl, teď nevím, jestli slovenský nebo celosvětový, z těch zachráněných potravin, jo, jakože komunitní událost. A vlastně vám dojde, že oni žijou to, co radil Freud jako recept na štěstí, Leben und Arbeiten, blízké vztahy a smysluplná práce. A že je to, co já nacházím ve všech komunitách na této, nebo komunitách, místech na této planetě, kde žijou zdraví, šťastní a dlouhověcí lidé. Že tam je vždycky nějaká ta sounáležitost, to, že patříme spolu, což je zase v ostrém kontrastu oproti našemu dnešnímu individualismu, kdy si jedeme každý za svým potenciálem a svýma silnýma stránkama a musíme to jako urvat kdo z koho. Devítka, smrt.
velmi jako zajímavý bod. Lidi tam přijíždějí dost často ve velmi zuboženým stavu. Stává se, že si přijedou pro poslední pomazání. Po těch mnoha letech na ulici s cirhózama, s rakovinama, opotřebování organismu, různý jako vředy, hnisy, je to škaredý. A když jsem tam byl, tak zemřel chlapík zrovna ten den v mým věku. Že to je celkem na denním pořádku, dalo by se říct, že tam někdo umře. Proč o tom mluvím, proč mi to přijde podstatný? Přijde mi, že tam, kde je smrt v životě, kde není uklizená, kde je součástí toho života, tak tam je víc života. Tam je míň ega, je tam míň takový toho siláctví, jak do z koho, a poměřování a soutěže. Je tam daleko víc soucitu, spolupráce a lásky. A já si myslím, že to je jedna z důležitých věcí, před kterou stojíme i my jako společnost, že bychom měli smrt, kterou jsme uklidili do LDN-ek, nemocnic a domovů důchodců, zase vrátit domů. 80% našinců by si přálo umřít doma. Podaří se to, víte kolika? 5%. A poslední takový jako zajímavý bylo to jídlo. Jo, já už jsem říkal, 60% toho, co jedí, dostávají z potravinové banky. Jestli jste to nikdy neslyšeli, zkuste si udělat rešerši, jako zajímavý systém. My to máme v Čechách ještě rozvinutější než oni tam. Je to systém záchranných jídla, vyhozeného ze supermarketů, kdy oni to přerozdělují neziskovkám. Když jsem tam přijel ten večer, ještě před večeří, jsme s chlapama vykládali transit vajec prošlých z Kauflandu. To je strašně zajímavý. Nosili jsme to do skladu, který byl plný tropického ovoce prošlého. Kokosové ořechy, papája, mandarinky, s takovýma těma cirulkama přeškrtlejma. Slevněno, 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 slevněno až nula. A pak se to pošle prostě neziskovkám. A slyšíte ty nejabsurdnější věci. Slyšíte to, že jim tam přijede kamion zmrazený pici prošlý. Že jim tam přijede kamion minerálky z Řecka. V Řecku, chápete? Jede sem minerálka z Řecka, kde není voda. Nejabsurdnější byl kamion mraženého hrachu z Keni. No. Takže za prvý si tam sáhnete na to, co slyšíme. Třetina jídla se vyhodí. Jo, plus všechny, a teď každá ta věc, ty kokosové ořechy, to bylo zabalené v plastových obalech. Ořech, obal, obal, obal a všechno v obalech. Takže si tam sáhnete na tu absurditu, vidíte to prostě, jako to, že jedna věc to slyšet, druhá věc, už jo. Tak. Takže tahle ta zkušenost. Druhá podstatná věc je, že tam je jako neuvěřitelný počet příležitostí ke skvělý práci. Když přijede kamion cibule, zrovna přijel kamion cibule, takže některý chlapi skládali, některý loupali, některý fermentovali, nějak to tam jako karamelizovali, někdo přines nějaký recept, takže se tam prostě vaří, peče, zavařuje, nějak prostě zpracovává, mrazí. Hromada té práce, o které jsem mluvil, té terapeutické, přichází právě z toho, že je tam hromada jídla, který je potřeba zpracovat. Výborný. A poslední takový zajímavý bod, Vlado nám vyprávěl, že nemůžou krmit vyhozenou zeleninu z Kauflandu kozám, protože kozy jsou citlivější údajně než lidi a chcípají jim, že nezvládají ty pesticidy, což je jako šílený slyšet ten, on to slyšíte, že jo, ale pak jako když dostane takovýhle feedback, že ani kozy to nedají už, tak. Takže já jsem si vybavil mýho oblíbeného Ivona Schuynarda, zakladatela Patagonie, který říká, dneska už nemůžete chodit do supermarketu, musíte znát farmáře, který pěstuje vaše jídlo. A to hlavní, co je potřeba udělat, je vyhnout se průmyslově zpracovaným potravinám a vrátit se prostě k jídlu. Tak, to bylo 10 postřehů, teda děkuju, že jste mě neutli a nechali jste mě, vůbec nevím, jak to, kolik bylo. 10 postřehů z té laboratoře, kde fakt máte na talíři všechno, co je s touhle společností blbě, a byl to jenom výsek, malý výsek toho, co v takovémhle místě můžete zažít. A je to zároveň laboratoř, kde vidíte, jak dál, jak budovat. Jo, to prostě ta organizace je daleko svobodnější a zodpovědnější než valná většina firm, které fungují tady v naší části světa. A já jsem říkal, že bych si přál, kdyby to tady někoho aspoň trošku nadchlo nebo naprdlo nebo něco, že budete mít chuť vyrazit mimo vaší blahobytnou městskou bublinu do nějakého místa, kde prostě jedno, kde se žije u dna, protože kdo trochu sledujete statistiky, víte, že to už jako je relativně veliký problém a že si myslím, že čím líp ho pochopíme, tím líp se můžeme posunout společně dál. Děkuju vám. Pojď, máš ještě. Děkuji. Tomáši,
Moc děkuju, že jsi přijal naše pozvání. Já ti chci říct upřímně, že z tebe jde moc hezká energie. Děkuji. Tak jak mluvíš, tempo tvého hlasu, barva tvého hlasu, i to celá ta tvé body language, musím říct, že z tebe vyzařuje krásná energie. Takže díky za to, že jsi přijal naše pozvání. Hele, můžu mikro komentovat. Já mám jinak panickou hrůzu zmluvení před lidma, takže když mi někdo něco takového řekne, tak já se celý vlastně jako zaraduju, že to není vidět. Ty budeš také součástí toho našeho panelu, přesto já bych se tě chtěl ještě zeptat. Mě zaujalo, tak jak vlastně my jsme spolu spíš v kontaktu přes ty sociální sítě, jo? Ale vím, že loni jste s celou rodinou odjeli na několik týdnů do Japonska a žili jste de facto tam na farmě, v komunitě, pracovali jste tam. Letos jste něco podobného podnikli do Maroka. Můžeš říct tady nám, co tě k tomu inspiruje a co ti tyto cesty vlastně s celou rodinou dávají? Ježiš, to je na dlouho. Úplně jako pragmaticky bychom bez těch odjezdů možná těžko jenom jako přežili to období. Naše děti chodí do státní školy, kde se musí stávat v 6.30, ať je červen nebo leden. A naše těla to nezvládají, tak využíváme blahobytné doby a prostě odjedem. Já bych bez toho nebyl schopný dělat svoji práci, protože mě to hlavní, co zajímá, je systém. Člověk v systému. Jak vybudovat systém, tak aby tam člověk mohl být člověkem. A já mám pocit, že jenom když odjedu z toho našeho systému, někde aspoň potřebuji přejet Alpy, abych viděl tak tam mi to dochází. A třetí důležitý bod je to takový ten jako bonding náš, že my se tam jako obrovsky stmelíme spolu jako rodina. Že jsme prostě 24/7 zavřený spolu a dlouho z toho pak čerpáme. Ty velmi často hovoříš o tom vystoupit z Matrixu. Teďka poslední dobou vidím od tebe hodně příspěvků týkající se manifestu slušné firmy. Co to pro tebe znamená, co to je slušná firma a co to je manifest slušné firmy? Taky nevím, jestli umím říct jednoduše. Slušná firma CZ, kdybyste se chtěli podívat, je takový... Stačí mi ano, ne. ne, dělám si legraci, ale navazuju na to, jak je někdy složité odpovědět jednoduše. No, tam vlastně stalo se to, že já jsem otrávil svý děti tím, že jsem je nastěhoval do bytu, kde byly nějaký prostě nebezpečné podlahy. Když jsme šli za firmou, která ty podlahy vyrobila, tak nám řekli, hele, to není náš problém, to je váš. A já jsem se začal zabývat tím, co to vlastně jako, jak ten svět funguje. A došlo mi, že zodpovědnost firem je dneska něco, čemu se říká CSR, že to je marketingový nástroj. A že tady máme minimum skutečně zodpovědných organizací, které by dokázaly převzít zodpovědnost za to, co dělají. A proto jsme založili slušnou firmu jako projekt vyhledávání, propojování a podpory těchto organizací, které se snaží existovat, aby prospěly, že to nejsou stroje na prachy, a který se snaží přebírat zodpovědnost za důsledky svého chování. Že to je něco, čemu věnuju asi nejvíc energie teďka. Takový, je to v začátcích, těžko se to roztleskává, jo, je to prostě, ale tak nějak si nemůžu pomoct. Tak jo. Tomáši, děkuju. Tomáš Heisler. Tak.